Tak já děkuju za slovo. Dobrý den, dobrý večer. Vítám vás tady na té krátké prezentaci. Já se jmenuji Radka Salcmanová a nějakým způsobem vedeme azyl Domov pro zvířata. Nevím, jestli nás znáte, to mě asi zajímá, jestli je to pro vás povědomé jméno azylu. Dozvíme se později. Místo, kde neděláme rozdíly. Ano, protože mezi zvířaty neexistují rozdíly a pomoc si zaslouží všichni. Jak to všechno začalo? Tak jako to má asi mnoho lidí z nás, nějakým způsobem procitnou, zjistí, co a jak se děje. U nás to třeba bylo tak, že jsme byli nejdřív vegetariáni, pak nám to nebylo dost. Zase jsme si prohloubili nějaké znalosti, vědomosti, leda, co jsme začali. Takže přechod k tomu veganství zdálo se být naprosto automatické. Nejdřív jsme fungovali hlavně jako pomoc pro toulavé kočky, hlodavce, znáte to od těch nejmenších k těm největším. A díky tomu jsme museli začít hledat větší místo, kam by jsme se všichni vešli. Kdo jsme? Jsme domov. Nerada používám názvy typu farma nebo statek, protože se tak necítíme, nechci nás škatulkovat do těchto zaužitých pojmů. My jsme chtěli vytvořit domov, který by byl prostě univerzální pro všechny bytosti, a to bez rozdílu. A vlastně je to taková velká rodina. V téhleté době se u nás nachází zhruba tak 100 plus zachráněných bytostí. Já to přesné číslo nevím, nejsem schopná ho říct. Z těch největších tvorů je to 5 kráv, 4 koně, jsou to nějaké kozy, králíci, kočky, prakticky co vás napadne. Třeba i holoubci. Těch je poměrně hodně, kteří potřebují pomoc. Ne každý má ty možnosti tu pomoc jim poskytnout. Ty příběhy těch zvířat jsou samozřejmě různý. Buď to jsou to zvířata zachráněný z velkochovů, zabavený zvířata z nevyhovujících podmínek, nebo jsou to samozřejmě případy, kdy nás lidi oslovili s tím, že potřebují z nějakého důvodu to zvíře darovat. A nebo pak samozřejmě, a to se stává třeba hlavně u těch koček, jsou to nalezenci. Plány, budoucnost a cíle, tak to je jasný. I s tímhletím my vlastně musíme nějakým způsobem počítat, protože pokud tady nebudou nové kapacity pro zvířata, tak nemůžeme dalším zvířatům pomáhat. To znamená, že jsou vítané práce, kdy lidi přijedou, pomáhají, pořádáme brigády, víceméně máme takový ustálený počet stálých brigádníků, který se nám vždycky ozvou, hele, máme čas o víkendu, tak přijedeme, já vymyslím nějakou práci, a podle toho se to všechno odvíjí. Dlouhodobým naším plánem jsou adopční certifikáty, abyste vlastně mohli podporovat třeba to jedno konkrétní zvíře. Jak nás můžete podpořit? Tak to už jsem trošičku načala tady na začátku, takže jak jsem říkala, ta fyzická pomoc, ta je určitě velmi důležitá, tu my uvítáme. S tím samozřejmě souvisí i s tím chodem toho azylu ta finanční pomoc, protože je to náročný všechny ty zvířata uživit. S tím vším, co se teďka děje ve společnosti, všechno je dražší, seno, sláma a tyhle ty věci. Není to sranda, když jsme to začali, musíme to uživit, nemůžeme se z toho zbláznit. Pomoc nám můžete samozřejmě skrze sociální sítě, jsme na Facebooku, jsme na Instagramu. Moje kamarádka Andrea Šafaříková, která tady je vlastně dneska s náma, s naším stánkem, pořádá pro nás fakt
pěkný aukce, kde dražíte vlastně její vyrobené věci. Jsou to handmade věci, jsou veganský a lidi si to chválí, často se k nám vrací, kupují to jako vánoční dárky nebo jako univerzální dárky pro vlastní potěšení nebo pro někoho. Moc pěkný. Doporučuji. Ještě se za námi zastavte. Vypadá to, že asi po téhletý přednášce budeme končit. Máme to přece jenom domů docela daleko, to jsem vám neřekla. Azyl se nachází kousek od Jankova, je to u Benešova. Naši obyvatelé, koho bych vám tak představila? Můžu vám tady představit určitě dole vlevo kráva Evelína, zachráněná kravička z velkochovu, byť ty výkupy nepodporujeme. Ozval se pán, že má nějaký určitý prostě plán zachránit krávu, založit si vlastní azyl. Nestíhal to, krávu musel z toho velkochovu dostat, tak ji umístil k nám dočasně, nicméně potom, co zjistil, co obnáší chod azylu, tak nám ji radši daroval. Takže Eva bydlí teďka u nás. Nahoře nad ní to je Milka. Milka byla před x lety vykoupená z velkochovu, zachránili ji dvě slečny, odvezli si ji někam na Ostravsko, pak vlastně asi po dvou letech zjistili, že kráva nemůže žít sama, proč jim utíkala, záhy zjistili a hledali teda pro ní domov, takže Míla skončila taky u nás. No, jak jsem říkala, tak v současné době je těch krav u nás 5. Je s nima sranda, nevím, jestli jste je někdy zažili naživo, jestli jste měli někdy možnost je pohladit. Já jsem třeba jako puberťák chodila na brigády do Kravína. Byla jsem z toho hrozně nadšená, myslela jsem si, jako, že jo, dělám hrozně super věc, jsem mezi zvířatama, baví mě to, můžu tam něco změnit, můžu se k ním chovat třeba líp. No, záhy na to, když zjistíte, jak ty věci fungují, jak se vám z toho udělá zle. A vlastně v mém případě jsem se jako o 180 stupňů obrátila a jsem teďka tady. Ale zase díky tomu, díky té zkušenosti z toho velkochovu, tak já už vím, co ty krávy třeba potřebují, poznám, když jim něco je, vím, jaký jsou. Tenkrát jsem se tam pro ně nadchla a drží mě to doteď, protože jsou to krásné bytosti, jsou citliví, různě spolu tvoří partnerství, je jich 5, takže už prostě víte, která s kterou peče, na kterou můžete sáhnout, kterou ne, která o to moc nestojí. Nedávno jim jeden náš brigádník jim přivez gymnastický míč, protože viděli nějaký video ze zahraničního azylu, kde si krávy hrajou s míčem. Tak naše děvčata překvapil gymnastickým míčem. No, nejsou z toho moc nadšený, tak dáme jim čas, uvidíme, jak to dopadne. Překvapilo mě, že přežil 14 dnů, když mají rohy. No, vpravo nahoře ty dva čuníci, Romeo s Julií, to jsou vlastně, přivezli jsme si je 23. prosince minulého roku, jsou to čuníci zachráněný z nějakého malochovu, kdy zemřel jeho majitel a vlastně v ten moment se ti dědicové začali těch čuníků zbavovat, takže jsme si dojeli pro dva, aby alespoň dva teda. Myslím si, že se pomohlo víc čuníkům, ale u nás teda skončili ty dva a doufám, že i ten zbytek dopad nějak dobře. To už bohužel nevím. Prosba k vám všem. Myslím si, že když už tady dneska jste, tak se nějakým způsobem zajímáte o veganství nebo už již veganisté, přemýšlíte o tom, přemýšlíte, jak třeba pomáhat zvířatům, jak se víc zapojit. Těch možností je hrozně moc. Mně třeba to trvalo, myslím si, docela dlouho. Tím veganem jsem 7 let a jediný, čeho asi lituju, je to, že jsem s tím nezačala dřív.
Pomáhejme společně vytvořit soucitný svět pro zvířata a lidi. No, to je takový asi moje zbožný přání, no, kde by existovala společnost, ve který by prostě zvířata měly nějaký svý místo a nezacházelo by se s nima jako s věcma. Zvířata tu nejsou pro nás, ale jsou tu s námi, protože si myslím, že zvířata by se neměla žádným způsobem využívat pro člověka. Přece jenom nepatří nám, mají své životy, měli by si je žít tak, jak mají. Rostlinnou stravou to nekončí. Ano, protože by asi stálo za to vysvětlit, že existuje pojem veganství a rostlinná strava, když je někdo plant-based. Já si myslím, že když je někdo vegan, tak by se měl aktivně brát za ta práva těch zvířat a vybrat si nějakou formu toho aktivismu. Jo, že tím, že já prostě půjdu a vegansky se najím, tak jako jasně pomůžu, reálně ty životy zachráním, ale chce to něco víc. Jo, těch možností je tady hrozně moc. Můžete demonstrovat, můžete mít azyl, útulek, můžete dělat přednášky, můžete dělat cokoliv. Je to na vás, jenom prostě stačí si vybrat to, kudy se jako zaměřím, co mi bude dávat smysl, co mě bude bavit. A jasně, pak je to tady, že pokud to z nějakého důvodu nejde, nemůžu se zapojit, tak podporuju zase toho, co mě jako osloví. Ten způsob toho aktivismu, ten způsob toho veganství, co mě bude bavit a budu mít prostě dobrý pocit z toho, že jako pomáhám někomu, kdo zase pomáhá dál a uvidím nějaký ty výsledky. Sledovat nás můžete na Facebooku a na Instagramu. Najdete nás pod naším názvem Domov pro zvířata. A jak jsem zmiňovala ty aukce, tak máme speciální facebookovou skupinu Pomoc pro domov pro zvířata. Takže určitě neváhejte a mrkněte se. Důležitá informace. Jestli jsme tady někoho oslovili, tak máte šanci nás najít tamhle v rohu ještě vzadu s naším stánkem. Můžeme se pobavit, pokud by vás cokoliv zajímalo. A jestli jsme vás teda oslovili, jestli vás to zajímá víc, tady je na mě kontakt, tady je adresa na azyl a případně budeme samozřejmě rádi za každou korunku, která přijde na náš transparentní účet. Podívám jenom, ještě máme čas, tak je to dobrý. Tak, na závěr poděkování, to patří samozřejmě všem, kteří nám nějakým způsobem pomáhají. My děkujeme za účast tady na této dnešní akci a jako vždycky za veškerou podporu. A děkuji samozřejmě kolektivu pro zvířata, že na nás myslí. A už je to vlastně druhá akce, jestli se nepletu, na který jsme součástí, takže díky moc. A teď bych chtěla, abyste se mě ptali, co vás zajímá, na co jsem zapomněla. Pardon, já bych se chtěla zeptat, jaké byly ty úplně první krůčky, jak jste vlastně začínali? Začínali jsme docela bláznivě, nedoporučuju to, ale dívala jsem se na Facebooku, viděla jsem tam, že kráva potřebuje domov. Tamhle v rohu stojí moje máma, se kterou jsme to spáchali. Říkám, mámo, já chci krávu. Musíme už mít nějakou krávu. Ne, to říkám trošku s nadsázkou, My jsme vlastně v azylu 3 roky. 3 roky to byly teďka v říjnu. A vlastně ještě 2 roky předtím už jsme se tak nějak povohlíželi po nějaký nemovitosti. Ale když to řeknu tak, že před těma 3 rokama já jsem tu krávu prostě přivezla do nemovitosti, která pomalu ani nebyla ještě naše, tak tím to začalo, že jsem přivezla 2 krávy. Jak se tam říkali, že by mohla nějak, jestli by někdo mohl pomoct fyzicky,
Za prvé bych se chtěla zeptat, jestli by to bylo vhodné pro mě, a za druhé, jestli jo, tak jestli bych se tam nějak dostal a jak by to bylo možné? Určitě ta práce jde přizpůsobit všem, všech věkových kategorií i pohlaví, bez rozdílu. A záleží na tom, odkaď seš, protože tady odsud je to skoro 2 hodiny cesty autem. Myslím, že jsme taky měli brigádníky z Brna, určitě k nám někdo přijel, třeba je možnost ty cesty i spojit. My dlouhodobě vlastně pracujeme na tom, aby jsme měli i zázemí pro ty brigádníky. Nejde to všechno hned, bohužel, takže já počítám s tím, že třeba na jaře, v létě příštího roku, že už by byla třeba možnost i jako přespání, kdyby vlastně mohli třeba lidi přijet od pátku do neděle. Dobře, děkuji. Není a nějaký je to jako, že by směr ty... Ten azyl, je to kousek od Prahy, jestli takhle... Kousek od Prahy. Mm-hmm. Dobře. Tak, kdybych se tam někdy dostal, tak by to bylo fajn. Děkuji. Není zač. No, já mám v hlavě strašně moc věcí ohledně azylu, co bych nejradši asi tak na 2 hodiny si někdy ráda povykládala, protože to sleduju všechny ty český azyly, nebo snažím se aspoň jedno za čas a prostě nechápu, že to ti lidi zvládají. A co jsem se třeba s někým bavila, tak někteří jsou zoufalí, že prostě pomáhají málo lidi, nebo pomáhají jenom v létě, když je hezky. A prostě v zimě to ti, co provozují azyly, prostě nestíhají, padají na pusu. A tak jsem se chtěla zeptat, jak je to u vás a jak je to třeba s tím, kdybyste si někdy chtěli vzít jako třeba 5 dní dovolenou, nebo prostě tyhle věci? Tohle je super otázka, děkuju. To možná mělo zaznít hned v úvodu. Jsme na to 3, jsem to já, jsem to máma, je to můj přítel. My vlastně všichni 3 zároveň i pracujeme, protože vlastně ty finance, které ten azyl obdrží, nám nedovolujou si z toho brát peníze, ježiš, pardon, to je nevhodný. No jasně, neuživí nás to všechny, že jo? A proč taky, když peníze, které posílají lidi na zvířata, proč bychom z nich měli žít, že jo? Mně by to jako moc úplně nešlo, tohleto. Takže tím se chci dostat k tomu, že ten den začíná někdy před 5 hodinou ráno, kdy prostě vstáváme, já vyběhnu ven, něco prostě pokrmím, co je nejdůležitější, odjedu do práce, pak třeba přijede máma, zase něco udělá, teď prostě s tou zimou je to ještě o to víc v háji, že je brzo tma, běháte tam s čelovkou, padáte na hubu, je to tak, nebudu vůbec říkat, že ne. Mrznou vám nohy, mrznou vám ruce, nos, cítíte se pod psa, proklínáte svý rozhodnutí před 3 rokama založit azyl. Na druhou stranu pak prostě vylezete ven, je tam krásně, je to zasněžený, svítí sluníčko a říkáte si, že byste nikde jinde nechtěli být víc než tady. Je to pravda, ty brigádníci se k nám nehrnou, nehrnou se k nám ani když je hezky, takže opravdu jako jsme rádi, když se kdokoliv přihlásí, v té zimě jich je míň, to je pochopitelný. A je to paradoxní, protože v zimě právě ta pomoc je mnohem víc potřeba, protože to stelete slámu, čistíte, kydáte jak o život a prostě no, musí se to nějak zvládnout. No a na dovolený jsme nebyli, no, ty 3 roky. A vlastně ani předtím, no, asi bych se třeba někdy někam podívala, ale uvidíme, jestli nás někdo někdy zastoupí a jestli bych měla důvěru to někomu svěřit. To je taky jako jedna z věcí. Tak dobrý večer, Martina. Já jsem se chtěla zeptat, třeba co teďka řešíte konkrétně, za nějakou jako realizaci, nebo v čem byste potřebovali pomoct? Nějaké blížší budoucnosti? Uh-huh. Dobrý večer ještě jednou. Já děkuju za dotaz. Určitě taky dobrý námět. Momentálně se potýkáme s tím, že potřebujeme postavit a opravit nové přístřežky pro koně i pro krávy. Díky Andrejiný aukci vybrali jsme dostatek peněz, můžeme koupit termo na páječku pro krávy, aby jim nezamrzala v zimě voda, takže budeme zase potřebovat někoho, kdo to jako zrealizuje, kdo to připojí a tak dále.
Jo, často jsou to, jak bych to řekla, vyloženě jako fyzický, manuálně založený věci, které prostě potřebuje udělat někdo, kdo tomu fakt jako rozumí. Nemůžeme se tam s tím patlat my, bychom to zkazili akorát. Takže jo, takže teďka ty přístřešky hodně. Opravit střechy na některých přístřešcích, to je taky docela důležitý. Dotaz, ještě poslední, a mě by zajímalo, ty mluvíš o pomoci, o fyzické, ale jak můžou třeba pomoct lidi, kteří fakt třeba nemůžou přijet fyzicky, jsou daleko, jaký jsou další formy pomoci, fakt jakože internet, tohle, tamto? Jasně, tak budu obemílat furt dokola ten náš transparentní účet, na kterým prostě jde ty peníze střádat a pak ty prostředky využít na něco konkrétního. Vždycky se snažím psát do poznámky na tom účtu, na co to jde, pokud to není dostatečně patrný, máme na to faktury a takovýhle věci, takže z těch peněz fakt nežijem. Můžete pomáhat samozřejmě i skrze ty aukce, uvítáme sdílení takovýhle věci, aby jsme se prostě dostali do většího povědomí lidí. Neděláme to kvůli sobě, že jo? Ale děláme to kvůli tomu, aby jsme prostě mohli jako fungovat dál. Že jo? Ta doba je zlá, to se budu opakovat. Je to prostě i boj o ty peníze, abychom mohli žít dál. Jo? A přece jenom jako je to 100 zvířat, taková kráva je na 20 let, doufám, ne jako ve velkochovu, kde ta jejich doba života je poměrně omezená, tak u nás to jako výhledově je fakt na dlouho. Takže a asi tak bych ti odpověděla. Ještě možná poslední dotázek, je čas, ale fakt už poslední. No, fakt vás nic nenapadá? Tak nevadí, tak třeba se ještě uvidíme. Takže já moc krát děkuju a přeji hezký zbytek večera. Naschledanou.